Nejtlustší člověk světa. Žena se vzhledem tučňáka či vlkodlačí muž. To je jen malá ochutnávka z řady exponátů, jež můžete shlédnout v kulturním domě Rubín. Výstava s názvem Katastrofy těla zde na voskových figurínách představuje různý druhy tělesných anomálí, jež v průběhu dějin postihly životy skutečných lidí. Můžete se seznámit s mužem se čtyřma očima, s doposud žijícím kyklopem, s mužem jehož nos připomíná nosorožce, anebo s Billem Darksem, jež má rozstrojenou tvář. Jeden z největších lákadel je Fjodor Jechtyčev, který byl první s vlčím syndromem. Narodil se roku 1868 a od té doby začal putovat s různými cirkusama. Skončil jako slavná osobnost v Americe v podniku pana P.T. Browna. Anomálie lidského těla vždy vzbuzovaly pozornost. V průběhu života byli takto postižení lidé považováni za celebrity. Zájem veřejnosti však přitahují i jejich voskové podobizny. S návštěvností jsem docela dost spokojen, protože o víkendu bych mohl říct, že jste tady trhali rekordy. Obdobně jako ve světoznámých domech voskových figurin Madame Tussauds, i zdejší exponáty působí velice živým dojmem. Je tomu především díky lékařským implantátům očí a zubů nebo do vosku vpichovanými lidskými vlasy. V jednom se však figuríny od slavnějších kolegů zásadně liší. Největší rozdíl bude v tom, že my je máme rozkládací. Madame Tussauds je má většinou jakoby uzemněný, aby se s nima nedalo hýbat. My můžeme vzít hlavu, sundat, schovat do bedny, ruce, tak stejně. Mimo vzhled jsou figuríny zajímavé i svou životností. Některé z nich jsou totiž staré i přes 30 let. Je to včelí vosk, ale není to tak normální včelí vosk, který se prodává ve svíčkách. Náš má větší trvanlivost, je dělaný prostě, aby vydržel víc, protože z Ruského antropologického muzea, odkud je máme, tak se rozváží do celého světa. Celá výstava je velice zajímavá. Hodně obdivuju, že lidé i s tím, jaké měli postižení, a nebo si něco nechávali dělat vlastně sami, jako třeba ta žena s největšími prsy, dokázali vlastně žít a normálně úplně v pořádku prostě vést nějaký život. Celkově nejvíce mě na téhle výstavě zaujala tady přímo tady tahle žena, která se narodila bez horních i dolních končetin a přitom normálně si dokázala třeba učesat vlasy, oblat se. Ta si teda nedokážu představit, jak bych to zvládala já. Výstava v brněnských Žabovřeskách potrvá do 26. dubna. Poté se exponáty přestěhují do Znojma. Pro TV Stisk Ondřej Šimeček a Martin Šeda.